prostě město je poměrně pevný organismus, kde stavby stojí poměrně dlouho, když se založí nějaký skelet komunikací a nějaký základní systém toho města, tak se s tím nedá, to se nedá převracet revolučně. Prostě. To jsou zásadní chyby, prostě, kde se to všude objeví, možná mnoho lidí ani netuší. Takže tolik asi k tomu úvodu, čili možná nějaké výhrušky v tom, že by pak neplatilo nic, to je poměrně litý, protože to jako si myslím, že ani ty státní orgány to nemůžou dopustit. Takže když někde to bude vidět, že to vázne, no, tak se nějaký termín prodlouží, anebo se udělá nějaká zase zvyklý výjimka. Jako proto tyhle dva plány, já jsem je tady dal vedle sebe, jako v těch hlavních zásadách se příliš neliší, je to v těch detailech. Jo. A k těm detailům, co jste tady zmínili, ani tam to není dobře, protože jestliže v jednom dokumentu se schválí, že na těch, nebo dohodne, že na těchto plochách, nebo tyto plochy jsou zastavitelné, tak ten další územní plán by to neměl otočit, že jsou nezastavitelné. Měl by to respektovat, anebo předložit vážný důvody, proč to nejde. Když se tohle stane, tak ten, komu ty plochy patří, byl uveden jako v omyl, že jo? Nebo prostě nakládáno jinak. A dokonce myslím, že je to i v zákoně, že má právo žádat náhradu potom. Jo? V tom zadání já jsem nenašel nic, co by se týkalo zhodnocení toho doposud platného územního plánu, nebo jasné vyjmenování, v čem přestal platit, nebo v čem přestal fungovat, v čem je špatný a co by bylo potřeba řešit znova. Jo. To mi tam chybělo v tom zadání. Jinak to zadání je obecný, to vypadá, že to je obsaná vyhláška, jako jsou to takové věci, které se týkají všech měst, nic konkrétního jsem tam nenašel, co by se týkalo Mělníka. Zase, jako já, kdybych do toho mohl mluvit, tak bych zastupitelstvo varoval před tím, aby schválilo zadání, že je nutné obnovit za každou cenu. Na největš bych tam použil formulaci, že je třeba prověřit možnost. Zda je to možné. Jestli je to možné, protože to může narážet na takové množství daností, že jako už to obnovit ani nejde. Jo? Pan architekt dostal volnou ruku. Tak. Jo? On dostal volnou ruku, takže on vůbec nekou, kde co je. Tak On prostě dostal, tak on si tam prostě namaloval tak, jak si myslí to. A tím to haslo. A tím vzniknul celý tenhle problém, že on vůbec se nepodíval, jestli se podíval, tak podle toho, co nakreslil, tak asi ne. Ale na to, jak to tam prostě teďka je, proto tam vyšvihnul opravdu vinici, kde už třeba je hrubá stavba, cokoliv, to je, nebo kde bydlej, jo, že proto, že to mně přijde prostě takový, a teď mě jde o to. No to je my jsme tady kvůli tomu, jako hlavní věc, a potřebujeme se dělat, by se ne. No tak někdy se to stalo, a se propadnu. Jako obyčejně takhle se dostane na stůl územní plán, který v Litoměřicích, já nevím, jak to trvalo dlouho, asi 3 roky nebo 2,5, a byl hotový nový územní plán, který platí a jedním z cílů bylo, aby změn bylo co nejméně, tak já nevím, jestli se teď připravuje 4. změna v tomhle roce. A vůbec není tam žádný problém, je tam prostě předem dohoda, čili dohoda o území, kterou prostě respektuje stavební úřad, město, vědí o tom občané, že jo. V momentě, kdy tam přijde někdo nový s nějakým novým nápadem, tak je jako zahrnut množstvím argumentů. Pokud to nejde, tak argumentu, že tam je to a to a to. Pokud to jde, tak zaplať vám Bůh, že jste tady a chcete do toho vstoupit. Mě na tomhletom prostě vadí, že hned v první fázi, kdy se dělá nový územní plán,
se nikde nekonstatuje, v čem byl teda ten doposud platný územní plán, v čem je překonán, kde už přestal sloužit, nebo kde byly chyby, které už dneska jako vybrzdily ten rozvoj. Takže pokud tam tohle není, tak to může vznikat dojem, který já z toho mám, ale upozorňuji, že to je jen dojem. Pak jde o to, abychom měli územní plán, protože ho potřebujeme. Takže když budeme mít územní plán, dosáhneme na dotace a na další záležitosti. A co tam je, vlastně je skoro vedlejší. Jo. To je zásadní chyba. A když mělník nestihne ten novej, co se stane v roce 2022? Bude pořád platit ten stávající původní, ne? Tak já si myslím, že jo. Jenom to ministerstvo tímhletím vyvíjí tlak na města, na pořizovatele, aby prostě přizpůsobili ten přesně tak. Jo, aby to bylo v souladu se stavebním zákonem. Jako měnit ten organismus, jako, ono to nejde. Jo? A usilovat o to je hloupost. Prostě. Tak jako tady, když chci něco v mělníku zlepšit, napravit nějaké nedostatky, tak je nejdřív musím jasně pojmenovat. Pak, když to pojmenuju a dohodneme se na tom třeba jenom v zastupitelstvu, tak to můžu dát jako podklad tomu urbanistovi, který to má zpracovat. Normálně bych trval na tom, peníze, nepeníze, aby to územní plán dělal architekt urbanista. To je přesně otázka, kterou já jsem chtěl položit, protože my narážíme na, a teď to neříkám bez viny, nekompetentnost těch lidí, kteří se kolem toho pohybují. Teď má město architekta, kluka vzdělaného, mladého, plného nápadů a ideálů. Proč on by neměl být jeden z toho týmu toho města, který je jakoby tím protikladem tomu pracovat? Měli o tohoto mladého odborníka opírat, a možná ho někde chvílema podržet, protože pokud on tam vydrží, já nevím, 5, možná lépe 10 let, tak teprve za tuto dobu budou vidět nějaké výsledky. Takže to je ta role města, kterou by tam mělo pro ty svý občany, protože ten územní plán sice něco přikazuje někde někomu, ale on by teda to, na čem se to město dohodne, měl taky dlouhodobě garantovat. Metropolitní plán a paralelně s tím se dělají změny toho starého, který už dávno neměl platit. To už jsou podrobnější věci, které když prostě do toho organismu vtělím, tak vím, že mi to bude fungovat, že to bude snadný udržovat, že to bude stát v provozu nejméně peněz a co je nejlepší, že takový za 5 až 10 let se pozná, že tam jsou lidi spokojení. Takže tohle, když se povede, tak je to prostě úžasný cíl, čili o to by mělo jít. Ne o ten papír, který máme za povinnost mít, aby jsme mohli lecos dělat.